Zimní lov kaprů je jedna z mých nejoblíbenějších disciplín. To hlavně proto, že u vody je prakticky klid, lidi dávají svůj vrcek do kouta, už je na ně zima, prakticky nejezdějí, ale taky je to hlavně z důvodu, že ty ryby mají krásné barvy, jsou připravený na zimu, jsou pěkně plný. Já jsem se rozhodl začátkem prosince jet ještě na Dolní Labe. Vytipoval jsem si část řeky, kde jsem si myslel a předpokládal jsem, že by ty ryby na tu zimu mohly být zašitý a nějakým způsobem zimovat. A trefil jsem se do bodu černého, jak se říká, chytil jsem nádherný tři ryby. Jelikož je voda už poměrně studená, má nějakých 6 stupňů, tak jsem se měl s taktikou bodově krmit. Na to jsem si zvolil Kilkeril Attractive. A nebyla to úplně dobrá volba, protože během půl dne tak jsem měl 3 velký cejny, obrovský lopaty, měly okolo 65 cm, nikdy jsem takto velký cejny nechyt. Ale to nebyla ta správná volba na velký kapry, takže jsem musel všechno změnit. Nasadil jsem 24 kuličky, konkrétně Food Signal a Gigantiku. No a první záběr byl tak trošku halus, protože jsem dostal záběr zase od nějakého tlouště nebo co to bylo a prud se mi nechtěl už vyvážet, takže jsem ho jen tak odhodil. Věděl jsem zhruba kam, do kterých míst, ale odhodil jsem ho ze břehu a do hodiny přišel můj vlastně osobák. Tak máme 2. prosince. Já tady mám svůj osobák. Myslel jsem, že to má tak 23, ale je tu šupina 25, ale v obáhu vůbec nejde. Pojďte se mi podívat, to je úplně bomba ryba. Nádhera. Pecka fish. Děkuju, labičko. Tohle mám rád. Food Signal 1,24. Druhý den jsem byl plný adrenalinu a očekávání, jestli přijde další pěkná ryba, ale bohužel se tak nestalo. Po zkontrolování počasí na telefonu, tak tlak šel brutálně nahoru a to si myslím, že zapříčinilo, že prostě ten záběr nedošel. Každopádně třetí den to znova vyjelo, tentokrát to byla ryba 23 kg, dlouhej nízký šupináč, takovej tmavoch. A netrvalo to dlouho a po něm přišla další skvělá ryba a byl to tuton, šupináč, labskej, neskutečná ryba s váhou 24,5 kg. Tak, máme 3. prosince a druhý záběr, druhá ryba, opět neskutečná, brutální šupináč, rovnej 23,5. Tentokrát si vzal 1,24 Gigantiku zalitou esencí. Pecka. Na prosinec nádherný ryby. Sice se na tu rybu musí počkat, ale stojí to za to. Tak, 3 noci, 3. ryba a brutální šupináč, tuton, dvoubarevňáček, 24,5. Neskutečná ryba. Hell yeah. Pecka. 4. prosince, dá se říct konec sezóny a
neskutečný ryby. Děkuju, labíčko. Můžu jít spokojeně za holkama. Pecka. Díky, kámo. Yes. Mnoho lidí mi píše, jaký návazce používám, převážně takhle do studené vody, kde ty ryby jsou zpomalenější a tu potravu přijímají trošku jinak. Mně se osvědčil návazec Multirig, po celou sezónu ho prakticky chytám s velkým úspěchem a ty ryby skvěle sedějí v kapří tlamce. Nicméně jako hlavní výhodu vidím v tom tu, že když chytám na řece, tak jsou na dně kameny a ty háčky se dostupějí. A tady je ta výhoda, že ten háček si vyměníte, aniž byste museli dělat komplet celý návazec. K tomu používám 1,6 brok, dávám to celkem daleko od háčku, nějakých 5-6 cm, aby ten kapr měl tu šanci přizvednout háček a netahal to i s tím olůvkem. Dílku návazce používám v okolo 35-40 cm. Úspěšnější mezi dvouma kuličkama, mezi Food Signálem a Gigantikou, tak byla Gigantika, zakápnutá esencí, kritikalská 1,24, a co se týče krmení, tak jsem krmil fakt hodně málo, dá se říct jenom 5-6 kuliček na montáž. Jinak tuhle výpravu beru za hodně pozitivní, protože 3 záběry od kapra, 3 neskutečné ryby a je to taková sladká tečka za letošní skvělou sezónu.